ještě chybí. Kapela ještě chlastá. Ještě čekáme tady. Tak kapela ještě ladí. Tady je jinak ještě volno, zdá se, že jo, taky. Tamhle, jo, taky. Pár míst. Tamhle přijde ještě Alex. Dobrý. Komu ještě chybí některý z příbuzných? Milenec, milenka? Obojí. Tak Igore, co? Dobrý večer. Dobrý večer. EKG o lásce undergroundu. My budeme postupovat tak, jak jsme zvyklí, to znamená, ta první polovina, ta bude teoretická, tam bude probíhat určitý nácvik a v té druhé už přejdeme do té praxe. A k tomu to je takový ten velice hrubý scénář, který jsme si napsali, aby jsme věděli, co máme dneska říkat tady na začátku. Jinak ten dnešní večer je z mnoha důvodů výjimečný. No, bude úplně jiný než včerejší večer, který byl věnovaný undergroundu taky. Ale úplně jinak. Úplně jinak a budou se tady číst dneska úplně jiný texty a bude tady hrát sice stejná kapela, ale taky úplně jinak. Ano, nicméně tenhle ten už tu byl. Ten tady byl. Prosím vás, je tu někdo, kdo nezná toho pána? Dobře, tak to je v pořádku, že našeho hosta všichni znají. Je to někdo, kdo neví, co to hrálo za kapelu teďka? Jak se jmenovala? Kdo tu kapelu nepoznal? No, tak jsou tady tací, ano, tak ano, mladší ročníky. Tak vysvětlíme. Ano, ta skupina se jmenovala Mimikry. Je to kultovní skupina Československé televize, která právě v příbězích Majora Zemana, v jednom z příběhů Majora Zemana měla zosobňovat undergroundovou skupinu a ono se to tak úplně jako nepovedlo, protože měla ten underground zostudit a aspoň u nás pod Krkonoší se díky této skupině jsme se na základní škole začali slovo mimikry tak jako vyslovat s úctou a všichni jsme si psali na lavice bič boží. Bič boží, že jo, kružítkem se vyrývalo vždycky. Přesně tak. Já jsem nevěděl, co to znamená, ale tak vybarvovalo propiskou, nejdřív vyrýt pěkně, protože když do toho tou čínskou propiskou zadal, tak si zničil, no. Tak musel jsi nejdřív kružítkem a pak teprve čínskou propiskou. Ale pak už to nešlo ani šmirglem právě. Nešlo právě. A já jsem to taky vyrýval, nevěděl jsem tehdy, co to znamená, ale protože rodiče mi nedovolovali, abych se díval na televizi. Víš, co je to bič boží? Já taky vlastně doteďka nad tím textem. No, já už mu trošku rozumím, protože ten text, my jsme se snažili ten text vyhledat, existuje na internetu spousta verzí toho textu, ale jednak je jim špatně rozumět a jednak ten text nedává smysl, takže všechny ty verze jsou jako docela výrazně odlišné. Ale se neví, kdo ho napsal doteďka, že jo, ten text. To je jako takový anonymus. No, minimálně jeden člověk to ví, ale neříká to. Jako, no. Tak. A ten text vznikal tak, podobně jako dneska vznikají některé reklamní texty, že existuje jakoby databáze třeba pro ženy mezi 20 a 40, databáze slov, které na ně působí pozitivně. Láska třeba. No, a ty se musí používat, třeba 20% těch slov se musí v tom reklamním textu použít. Jo? Takže podobným způsobem byl konstruovaný ten text. Měly tam být vulgarizmy, měly tam být nějaké křesťanské konotace. Dekadentní slovo, přesně, prostě všechno zničit. A ten textař tam geniálním způsobem jakoby nasypal, takže to vypadá, že to vytváří smysl, nicméně jakoby ty věty nic neznamenají. Takže svým způsobem ten text je poměrně zajímavý. Je to dada vlastně. Jako počítačová dada, že jo, trošku. Je to něco takového. No nic, Igore, my jsme, tak pryč už odejte. Pryč už tady no, s rokem 1948. Igore, my jsme zapomněli na zásadní věc, my jsme nemávali, my jsme online dneska. Takže já bych si dovolil dneska okurkou. Je to španělská okurka. Ano, bio. A my jsme se rozhodli hned na začátku demonstrovat, co je to opravdu underground. Vítáme naše internetové divačky a diváky. Opravdový underground, to je postavit se proti všem. Jít proti proudu. Takže když jíte maso jako my s Igorem, přejít na biozeleninu a dát si jednu pravou španělskou nefalšovanou okurku. A vy se k nám můžete připojit, co výborný, nemitý, zdravý, tady z vietnamské bioprodejny. My když jsme si to připravovali, tak mezi tím jsme zjistili, že sám to posunul ke klíčkům. Německým klíčkům samozřejmě, jo. Se to těm Němcům vrátilo, co to celý rozpoutali, takže my ty klíčky tady máme taky, na těch stolech. Jsou výborný. Taky jsme je nemili. A uvidíme, co se stane, jo, dneska večer. Takže se můžete připojit.
My budeme rádi, že s námi budete proti proudu, zejména ty, co jedí to maso, že ho teďka jako přestanou aspoň na tuhle hodinku a půl jako jíst. Je to poměrně psychologicky zajímavé, skutečně ta první chvíle, kdy se vydáte proti všem a kdy si začnete strkat ten klíček, který tady nám to bude dobrý. Křičí. A to bude dobrý. Okurka asi už ochutnala. No, někdy stačí jedno, dvě slova. A potom ještě tady ten večer je výjimečný. Je výjimečný úplně. My bychom teďka chtěli někoho pozvat na pódium. Ano. Je to člověk, který viděl všechna představení tady v divadle Archa, všechna EKG při nejmenším. Od začátku do konce a všechna dvakrát, jak je tady sázíme. A my už bychom byli nervózní, kdyby tady ten člověk neseděl. Nicméně je možný, že z nějakých osobních důvodů se dalších představení možná nezúčastní. Jak nám bylo bohužel tragicky oznámeno. My jsme pozvali slečnu Gabrielu k nám na pódium. To chce velký potlesk. Nikdo z vás tady nebyl tak často jako ona. A nikdo nám nebude tak chybět, já se teda omlouvám. Ahoj. Ahoj. Je to pravda, že jsi viděla všechny EKG? Není. Aha. Tak nic, no. Tak ale skoro všechny. V poslední době, on tak lidská paměť pracuje, že jenom takových jako omezených cyklech. My máme pocit, že tě tady vidíme vlastně furt a jsme rádi. Nenudí tě třeba, když to představení vidíš po druhý a my říkáme ty samé anekdoty? Teda pokud to jsou anekdoty nebo ty samé věci. Zatím ne. Zatím ne. No tak to je skvělé, takže já myslím, že potlesk pro Gabrielu. Potlesk pro Gabrielu, ta se stěhuje do Řecka totiž, jak jsme zjistili, a budeš se na nás dívat aspoň online. Asi jo. Takže máváme do Řecka. My vám máváme už dopředu s předstihem, ono to tam doběhne postupně a až se připojíte příští týden, tak už tam budeme mávat. A tak to zůstane. No, já myslím, že si, když tak budete plánovat ty cesty do Čech, jako vždycky na to EKG, tak aby aspoň občas, že jo, a my můžeme třeba potom na baru odvyprávět ty, které jste eventuálně neviděla. Jo. Tak vám děkujeme. Máte nějaký vzkaz divákům? No, aby chodili stejně jak já třeba. To no. Samozřejmě je pravda, to děkujeme, to je heslo večera. Tady to je to místo. Tady to je to místo, to je Gabriela, nejvěrnější faninka EKG. Děkujeme. Děkujeme. Moc, no a co uděláme teď? No, asi začneme. Tak jo. Jak? Teď jsem zmaten. Tak něco přečtu. Jo, ty máš číst vlastně. Počkej, ještě to tady prosím tě nějak odpaň to pódium. Ať jsme na rovině jako tady se všema. Jo. Takže Igor Malijevský teď bude číst a vy mu můžete zatleskat, jako měl takový to antré, jak se to dělá, že jo, tak vás můžu poprosit. Raz, dva, tři. Když už byl potlesk, tak už nemusím, že jo. No a já jsem tady včera četl z takové další povídky, kterou tady nebudu číst celou, protože má asi 30 stránek, tak to by už asi nečet nikdo jiný. Je to povídka, která se odehrává v městě Houston, pozoruhodné město, a poprosím o obrázek, ano. Tohle je skutečně město Houston, on tam žije kapitalistický realismus, tohle je George ještě bez W. Bush, ten starší, taky větší, že jo. Je to poměrně zajímavá socha, která je tam v centru Houstonu. Naštěstí teda do centra Houstonu nechodí lidé, tam jsou jenom dálnice a uprostřed té dálnice tam kyne tahle ta socha se spousta krásnýma plastikama, kde například George W. Bush hladí po vláskách děti, které mají balonky s jeho jménem. Jako doma jsem se tam cítil. Nebo jak navštívil pracovníky na ropných polích a rozmlouval s nimi o budoucnosti země. Takže i to najdete v městě Houston a vůbec je to tam dost podobné jako tady. Já přečtu dneska trochu jiný úryvek, než jsem četl včera. Včera jsem četl, jak když jsme tam jeli s kamarádem, já myslím, že ho můžu jmenovat Vojtou Slámou, fotografem, tam jezdíme prodávat svoje fotky, aby jsme si vydělali na život tady, na tak třeba na měsíc nebo tak. A někdy to taky spácíme, že to závisí, jak se to urodí. Tak včera jsem četl, jak jsme tak dlouho prodávali, až z toho Vojtovi dočasně hráblo a o půlnoci se rozeběhl proti tomu obrovskému sklu, kterým končil vlastně ten pokoj v nějakém 130. patře a narazil do něj v první rychlosti, zhroutil se, usnul pod tím sklem a ráno opět vyběhl mezi kurátory vesele, jako malou náplastí. Tak a dneska přečtu jiný úryvek o místní dívce Trish, se kterou jsem se tam zpřátelil.
Jmenuje se Trish, T-R-I-S-H. Trish měla vkus, to bylo znát. Ocitli jsme se v pajzlu, který kombinoval přednosti hospody na Viktorce, starých dobrých zpěváčků v době své největší psychedelické slávy a vystřeleného voka. A ještě tam bylo něco, taková kořeněná dobrácká příchuť olomoucké ponorky. Na stěnách obrazy a artefakty, za stolama pulzující zorničky vědomí. Trish mě rychle zatáhla do kouta na bar, ale neunikla. Vrchní se na ní zazubil, předvedl svůj fígl, přihrál nám poskleněný desce dvě piva jako na hokej, měl dobrý odhad, jedno přistálo před Trish, druhé přede mnou. Několik hostů stihlo Trish vřele pozdravit, jeden tetovaný chlápek si na důkaz úcty sundal a znovu nandal paruku. Z beden šla nějaká tvrdší texaská muzika, nějaký to koňský techno. Skoro všechny tu znám, vyprávěla tiše Trish, skoro všechny. Často jsem sem chodila dřív. Tady se aspoň nikdo na nic nehraje a všichni půjdou do prdele. A jejich děcka taky, jestli tam už nejsou, jestli svý skurvený rodiče už nepředběhli. Ale mám to tu stejně ráda, možná nejvíc na světě. Víš, co bylo moje největší přání, když mi bylo 10? Vyhrát Superstar, stát se popelářkou, naučit se stavět iglu, hádal jsem. Ani jedno moje největší přání bylo chodit do školy jako ostatní děcka, mít spolužáky, učitele, učit se. Ty jsi nechodila do školy? Nikdy. Tak kde ses naučila tak dobře anglicky? Pokusil jsem se o vtip. Usmála se. Nejlíp mluvím španělsky, tak na mě mluvila máma. Rodiče byli starý hippíci, nesnášeli instituce, ze školy bylo nablití. We don't need no education. Tahle ta generace prostě. Není vymyšlená ani věta. Jako. Cestovali jsme po celém světě, bydleli jsme nejčastěji po komunitách. 2 roky jsme byli ve Francii, ještě bych se domluvila, pak krátce v Řecku, pak 2 roky v Japonsku. Japonsky trochu rozumím, ale asi bych toho už moc neřekla. Pak jsme žili 10 let v Hongkongu, čínsky mluvím dobře, umím číst i psát. Učili jsme se doma s tátou, ve škole jsem nebyla nikdy. Vídáš se ještě s rodičema? Trochu s mámou, moc se nestýkáme, není už o čem si povídat. Trochu moc drog, řekla bych. Trish vzala do ruky pivo a rychle ho vypila. Okamžitě u nás přistála další 2. Trochu nepřítomně se usmála. Podívej se kolem sebe. Tyhle lidi tady nejsou jenom obyčejní ožralové. Vím, to známe dobře, vím, co dělají. Oni to mají v sobě, to třetí oko. Oni cítí, vnímají druhé lidi, poznají na dálku, co si za člověka, jakou máš zrovna náladu, přečtou kus tvý minulosti a možná i budoucnosti. Akorát tu svoji neumějí přečíst, možná ani nevěří, že ještě nějaká je. Skoro všichni, skoro každý z nich přitom něco dělá, maluje, hraje, filmuje, fotí, píše poezii, anebo jen tak čumí a vidí, to se taky počítá. Oni totiž vidí víc, tohle jsou opravdoví umělci, 1000x lepší než většina toho, co se mutá kolem festivalu, než nějaký kreténi, který si strkají Lego do nosu a pak se u toho fotí, prasata. Kdyby se našli sběratelé, kteří by si jejich věci za rozumný prachy kupovali, kdyby oni jim to byli schopní nabídnout, myslím, že by to hodně lidem zachránilo život, to není nadsázka, já to myslím doopravdy. Že by se třeba nezničili, aspoň ne tak rychle. Že by ty svoje věci nespálili, ani nepoblili, ani by ty věci někdo po jejich smrti jednoduše nevyvezl na skládku, protože mu to haraburdí překáželo v baráku. Jenomže tady je železná opona, rozumíš, železná opona. Nechají tu všechny pochcípat na chlast a vlastní mýty jako indiány v rezervaci. Nikdo jim neublíží, ale to si piš, že se s nima taky nikdo nebude bavit. Třeba to navzdory všemu někdo z nich zvládne. Jeden z tisíce, z milionů, bude tak ujetej a zároveň tak soudnej, že ze svých vizí bude schopný udělat prachy a dobře, třeba mu z toho ani nehrábne. Třeba za ty prachy koupí nějaký domek ve slušný čtvrti, klidně z papundeklu, ale se zahrádkou, pořídí si psa, zajistí rodinu. Možná s tím dokonce ani jeho kamarádi nevyfakujou a nebude se jich muset vzdát. Možná jeden z milionů ten most postaví. Ale to je právě ta výjimka, co potvrdí ten milion ufetovaných, uchlastaných, zničených, nádherných lidí, po kterých ani pes neštěkne. Sem totiž žádní kurátoři nechodějí. A když, tak dělají pro galerii, která vypadá jako tenhle lokál. Sem se kurátoři bojejí, protože než by si vypili první kolu, měli by pochcanej auták. Když to chlápek s legem v nose, kurátorům nabídne čaj a sušenku. Přijme je pěkně v obleku, čerstvě vysmrkanej, dá jim vizitku a bude s nimi udržovat pravidelný e-mailový kontakt. Ten to zvládne, protože taky nemá v hlavě nic jinýho. Když to tihle, pochcat drahej auták z ulice trávou a ráno napsat strašně smutnou báseň o rybce v akváriu.
to je tak, co zvládnou. Tak já bych teď uvedl Jaroslava Rudiše hned a poprosil bych ho, aby přečetl starší věc, nicméně k tématu. A zároveň bych mu popřál všechno nejlepší k narozeninám, Jaro. Díky. No, 39, nevím, jestli tomu tleská teda ještě, nebo už. To je otázka. Já jsem tady včera četl, protože chtěl jsem číst vlastně stejnou věc a pak jsem říkal, že ne. Já jsem tady četl včera o největším českém fanouškovi skupiny Kraftwerk, který žije v Lomnici nad Popelkou. Tak o tom, co jste tady včera nebyli, tak to přečtu těm lidem třeba někdy jindy, třeba tady na záchodě někde, nebo pak potom někde vám to přečtu, ale já jsem vybral, protože Igor říkal, přečti něco z nebe pod Berlínem, je to ten berlínský underground. Tak já tady přečtu o tom takovou kratičku, jenom ukázku, je to od Cejpa, kterou bohužel asi spousta lidí zná, nicméně já ji mám rád, jmenuje se Blues o Atomovi, což je můj kamarád z Nymburka, tady je to bubení skupiny U-Bahn a je to o tom, jak když v Berlíně zakládáte skupinu rockovou, jak je těžké najít bubeníka a zbalit holku. Když chceš dneska zbalit dobrou babu, chce to vymyslet něco pikantního, lepkavého, jinak si nevrzneš, vykládá náš zpěvák Pancho Dirk. Hele, mě už moc nezajímají tyhle nový německý holky, ty vychrtlý klučičí rakety, tím nemyslím přímo tu tvoji Katrin, jo, aby bylo jasný. Já myslím ty nový německý holky, co chodí do trezoru na techno, jsou zhejčkaný, pijou piňakoládu, pizdí se 2 hodiny u zrcadel, aby to z nich po minutě trsání všechno steklo. Tyhle nový německý holky, co vlastně ani moc nechlastají, jenom cumlají brčko, protože mají línii. Jo, postavy mají možná dobrý, ale to je tak všechno. S takovou vlezeš do postele a ona se pod tebou sesype jako hromada syrek. Tohle jde brát jenom příležitostně. Ty, a jaký holky teda preferuješ, ptám se. Mě nejvíc zajímají opravdový ženský s prožitkem. Rusky, Češky nebo Polky. Ale ty ani v trezoru, ani v rudým salonu nezbalíš. Na to první jsou nesmělý a na to druhý málo intelektuální. A proto si Pancho Dirk dává inzeráty. Musíš vymýšlet pořád něco novýho. Zkušený milenec vám odhalí taje lásky Pancho D s velkým M. Ne, ty vole, tohle už nešlape. Takový věci možná fungovaly, když byl na lovu můj fotr, ale teďka už ne. Velký M může dneska znamenat leda tak velký mrazák a to má každej. Když tohle holky čtou, musí se prosápnout smíchy. Pancho Dirk inovuje. Minulý týden mi strčil po zkoušce naší stále dvoučlenné skupiny U-Bahn do ruky časopis City a já v rubrice seznámení četl. Propečený německý biftek nabízí večeři se snídaní pikantní štice na ruský, český nebo polský způsob. No, ten inzerát jsem tenkrát opravdu popsal v tom časopise City, dokonce jsem přemýšlel před těmi 10 lety, že bych na něj odpověděl, abych poznal, kdo si ho dá. Jo. No, jsem neudělal teda bohužel. Ta knížka mohla skončit jinak. Propečený německý biftek nabízí večeři ze snídaní pikantní štice na ruský, nebo polský, nebo český způsob. Ty, a vozval se ti někdo, ptám se? Jsem říkal, tyhle holky jsou nesmělý, a vozval jsem jeden kuchař. Ale byl to Rus, což znamená co? Což znamená, že to kulturně funguje, byť pohlavně třeba jenom částečně. No počkám, a když nic vymyslím něco jiného, není nic jednoduššího. Byl to Pancho Dirk, dodal do City brzy jiný a docela fádní inzerát, který zněl: Punkroková kapela U-Bahn hledá schopného bubeníka. Chceme hrát živým i mrtvým inspirace Ramones, Jesus and Mary Chain, Strangles, Joy Division, Iggy Pop, David Bowie a Milan Kundera. Zkušebnu máme, koncerty taky. Bacha, myslíme to vážně, nejsme žádný kindergarten, amatéři, nehlaste se. Toho Kunderu jsem tam vrazil kvůli tobě, že jsi jako Čech, máš ho přece rád, říká Pancho Dirk. No dobrý, ty vole, ale co má společného Milan Kundera a punk? Nevím, to musíme teprve vykoumat, ale mohl by to být takovej dobrý nový postoj. Můžem říkat, že to je intelektuální rozměr naší hudby. Představ si, ty vole, ten titulek v novinách kapela U-Bahn a nesnesitelná hořkost bytí. I na tenhle inzerát se jich vozvalo jenom pár. Ten první se ani nepředstavil a do Pančova telefonu zabučel:
S punkem běžte do prdele. Druhej přišel na zkoušku. Říkaj mi Atom, houknul, když vešel do naší zkušebny v bývalé vodárenské věži. Dobrá díra, chlapi. Atom byl tím, co si člověk představí pod slovem hromotluk. Měřil 3 metry do výšky, 2 metry v průměru a hlasem by mohl zahnat povodeň zpátky do Jeseníku. Moc toho naštěstí nenamluvil, říkal jenom, že 3 roky studoval na Svobodné univerzitě jadernou fyziku, ale nechal toho ze strachu z možných následků na příše, zůstalo jenom jeho krycí jméno Atom. Atom nám bohužel přinesl i vlastní písničku. Jmenovala se Ich bin Berlin, já jsem Berlín. Vzal mou kytaru a smažil dokola 2 stručný punkový akordy, do kterých hučel monotónně jako pilyňáky. Já jsem Berlín, já jsem Berlín, já jsem Berlín, já jsem Berlín. Já nevím, kdo seš ty, když neznám tvoje pocity. Ich bin Berlin, ich bin Berlin, ich bin Berlin, ich bin Berlin. Tak řekni, kdo seš ty a odhal svoje pocity. Díky, to bylo nebe, díky. Tak my hned na začátku jsme říkali, že tady budeme hledat trošičku ten pojem underground. On byl poměrně dobře definovaný do roku 89. Teď se nám ten underground rozšiřuje. Bude ještě řeč o různých jeho formách. Jedna z forem undergroundu, tak jak to vnímám já, tak je, že tenhle ten svět funguje trochu jako mašina. Že jo? Oni tak fungují i věci, které v podstatě by se zabývají krásném, oni i ty nakladatelství trošičku tak někdy fungují, nebo galerie, jsou tu autoři, posílají ty e-maily, bylo o tom řeč v tom mém textu. A je tady celá řada autorů, kteří, pokud se nenajde třeba nakladatel, který aktivně hledá ty autory, tak nikdy nemají možnost, nebo prostě z různých důvodů nikdy ty texty nenabídnou. Čili kromě té kultury, kterou známe, která normálně vychází, tak tady skutečně paralelně existuje velice kvalitní kultura, kterou se nikdy nedozvíme, protože tady chybí kurátoři, kteří aktivně hledají. Většina kurátorů jenom čeká na to, až jim přijde teda nějaký ten e-mail, nebo pracují s nějakou uměleckou vysokou školou a i vlastně pro ty nakladatele je často těžké takové texty hledat. Já bych tady chtěl představit dnes knížku, která je výjimka z toho celkem přirozeného trendu. Já ho nějak jinak, ono je opravdu těžké vlastně najít autora, který sám sebe nenabízí. Ale já si myslím, že pokud jakoby kurátorská nebo i do jisté míry nakladatelská činnost má mít smysl, tak by to mělo být vlastně součástí jako těchto z těch profesí, tohle z toho hledat. Že to je důležitý, že jo? Tam někdo musí vlastně toho autora zastoupit, pokud je ta věc kvalitní. A já bych tady chtěl představit poezii, kterou já považuji za velice výjimečnou. Mám k ní velice osobní vztah. Je to poezie Petry Študlarové. Bych poprosil fotografii, protože Petra tady dnes nemůže být. Ano, je už za mnou svítí. A Petra bohužel nemohla dnes přijít, protože absolvuje jeden z mnoha pobytů na psychiatrické léčebně. Takže v tuto chvíli nemůže být mezi námi, myslí na nás, knížku už má v ruce, takže vás mám všechny pozdravovat od ní. A tohle je její první knížka, která vznikla tak, že když jsem se dozvěděl, že část těch textů, které vlastně psala během posledních 15 let, tak nějak zmizelo, nevím, jestli je sama zničila nebo rozdala, ale prostě už je žádný archiv nemá. Tak jsem prošel všechny dopisy, všechnu korespondenci, kterou jsem s Petrou vedl během posledních 15 let a zjistil jsem, že v té korespondenci je tahle ta knížka. A pak jsem měl ještě to štěstí, že kromě toho, že jsem vlastně našel tuhle tu knížku, aniž jsem vlastně věděl, že ji doma mám, tak se taky našel nakladatel, který takovéhle texty hledá a je schopen je vydat. Já bych ho tady chtěl představit, je to Roman Polák, jestli tady je někde. Takže Roman Polák. Romane, vydal si víc knížek, které ti třeba nenabídl autor, ale dozvěděl ses o nich nějakým jiným způsobem? Nebo stává se to jakoby častěji? No, stává se to spíš výjimečně, protože jsi říkal, že najít autora, který se nepropaguje, je docela problém. Ale jo, vydali jsme třeba spolu s Danem Podradským z Dofénu knížku Holky z jedličkárny. Myslím, že Pavel Zajíček dokonce byl při křtu.
což byla taky velmi zajímavá věc, byla to kronika o tom, jak se ta dívka zamilovala do jejich nové vany na vodoléčbě. Zajímavý výlet do úplně jiného světa. Já bych teda přečetl aspoň dvě nebo tři básně víceméně, tak jak to já to tady mám založené, ale já to mám stejně víceméně náhodně založené, tak z nemocnice. Je mi líto brontosauru a truchlím, jsou tak zelení, zvlášť tady. Svou si zvaty, rozdávají slazené igelity a kopím vypichují modré ornamenty lidové. Spíme tu pod širákem dezinfekce, ročníky podle čísel diagnózy zasínáme, slunce blouzní a výšlap na Karpaty pokračuje 40. MBčka ty miluji, zaspívej prosím, František, bratr flanelu. Nazbíral dost hořké kvíti bez cukru, každý si tu vaří, místo tikotu hodin je konec brontosauřích vteřin, tak zelených a našich. Tvé košile zamračeně truchlí ve skříni, stočené do klubíček, perou se a jedna volnou rukou snaží se otevřít dřevěné vězení Bastily. Až já je vyvenčím a vykoupu, budou se vzpírat při ždímání, laskat mezi sebou, na šňůře dovádět poletuchy, pod teplem žehličky pokorně zapředou. A pak se skříň změní ve vonavou dětskou ložnici, až jednu z nich ráno probudíš, obejme tě kolem krku. Takže knížka Petry Študlerové tímto je uvedena do světa. Petra ji sama ilustrovala, takže je tam celá řada ilustrací. Jedna z těch ilustrací by se mohla teď objevit, jestli... Ano, tak to je jedna z nich. Takže Petra Študlerová, potlesk pro ní vyřídíme. Potlesk pro Romana Poláka. A chcete-li podpořit takové autory a takové nakladatele, tak ta knížka potom je k prohlížení i k nákupu u šaten. Jo, to je skvělý. A tak budeme asi pokračovat v tom pojmu underground dál, ano. Je to nutné osvětlit ještě, my jsme si připravili takovou kratičkou přednášku, vy víte, že jsme původní profesí učitel, ona nám to pořád jako nedá, straší nám to v hlavě, že musíme pořád někoho vzdělávat, nejvíc sami sebe, tak tady je naše přednáška o hledání undergroundu současné Praze. My jsme přemýšleli, čím to je, že právě v tom undergroundu se hromadí ty nejlepší věci. A když jsme jeli takhle kolem Letné, tak jsme najednou se nás to nějak jako osvítilo, začalo to nám to být jasné. Já bych poprosil první obrázek. Ano. To je vstup do undergroundu. Jo? Vstup do jednoho z četných tunelů pod Prahou, kam jsme zjistili, že vlastně ty správné věci, ty dobré věci propadají. V tomto případě třeba nějaký strom. Přesně, jo? Přesně tak, nějaký strom. Tady celé hřiště fotbalové. Tady vidíte, že to pohodilo pravděpodobně nějaké lidi. Já bych vám tady ukázal ještě. Ukaž ty místa, malého, kde byli lidi. Ano. Jo, tady jsou lidi, ale tady všimněte si toho malého detailu. Tady ta šňůrka, tam se někdo propadl, kdo byl na té šňůrce. On drží ještě pořád. Jo? Možná, že to byl psík. A všimněte si i těch, vy to možná nevidíte, ale zblízka si všimněte těch smutných obličejů lidí, kteří se nepropadli a zůstávají tady zatím s námi. Jo? Jsou součástí toho šťastného výletu do podzemí, té krásy, která nás tam všechny čeká. Já bych ještě jednu věc, to je vlastně zvláštní, že jako v tom undergroundu se ocitneme, když projdeme takovou existenciální bránou a my nikdy nevíme, kde se ta brána před námi otevře. Jo, to je jakoby důležité. Vy se můžete ráno třeba už probudit v undergroundu, pokud bydlíte na Špicharu. Například pokud pracujete na Ministerstvu kultury České republiky, i to hrozí, pokud tam zaparkujete, tady vidíte to parkoviště, tam zmizely ty auta, že jo? Tady byla ta hlavní budova, ta už je dneska v undergroundu a vyvíjí tam bohatou činnost, velice kvalitní. A ta druhá se chystá na ten sestup. Všimněte si, že ta horní podlaží už jsou opuštěná, že se nám zasunuje jakýsi budova, tam už vidíte dole, že nám to klesá, pomaličku nám ta kultura tady státní, oficiální, se nám mění v tom undergroundu a tak by to mělo být. Ano, v tom zadním traktu tam je v podstatě Ministerstvo kultury v likvidaci, tam už je spousta hokejistů, taky předělávají to postupně a to hlavní Ministerstvo kultury tak už je dnes tak undergroundu. Tak už je dole, je takže... to dole a my se tam podíváme, ano. No to je kus Pražského hradu, který už se zřítil do undergroundu a kus ale ještě odolává. Bychom vás tady upozornit, vy možná znáte ten tunel Blanka, ano, má to sloužit, to je taková právě velká reklamní kampaně, to uvolnění té automobilové dopravy, že tady bude jako méně autáků v té Praze, když budeme mít ty tunely. Prosím vás, to je omyl, ty tunely nejsou pro auta, ty jsou pro lidi, skutečně. No tam jsou ty parky, tam jsou divadla, jako protože nám se tam propadlo financování divadel na 30 let dopředu, takže to je divadlo ano. Vedle divadla. Jo? Tam to koncerty, tam to žije opravdu. Tam to teďka
žije. Ano, už tady, vidíte, a to je jeden z konceptů. To jsou ti šťastní. Ano, Kraftwerk právě dohráli. Kraftwerk dohráli někde pod Prahou. Tady vidíte ty šťastné rozsvícené obličeje těch lidí, kteří už našli cestu do undergroundu, do toho podzemí. Tady tudy chodí kapely, případně divadelníci a další umělci. Tamhle se prodávají lístky vpravo lístky, nebo pivo. No, jo, no. To velké štěstí. Těma trubkama se odsávají negativní emoce nahoru, jo, a všichni jsou tam tak nějak jako spolu a v lásce. A už nikdy se nedostanou nahoru. Se nedostanou. No. A my vlastně ani nechtěj. No. My jsme strašně rádi, že vlastně i divadlo Archa je jednou nohou v undergroundu. Jednou nohou už, pořád v undergroundu, jako každé správné pražské divadlo. A takže vlastně tam možná příští sezónu budeme. Jsou tady vstupy tajné a skutečně jako sem tam některý divák skončí v tom undergroundu. Taky, no. Ano. Ano. A nám se do undergroundu dokonce propadl nejlepší primátor Prahy. Za poslední roky. Proto už to v Praze není tak, jako to bývalo, protože on nyní vyvíjí činnost podzemí v tom druhém městě, jak by řekl Michal Ajvas. No. Jo, a já bych teda samozřejmě ještě bych to uvedl, každý underground, každé hnutí musí mít svého guru, že jo, jako kterého následuje. Šamana. Šamana, přesně tak, který prostě má ty formule, má ty ideje. Má tu lopatu. Má tu lopatu, kterou nám ideí, hloub, přesně hloubí tu cestu ukazuje. Lopata plná ideí. Přesně tak. A tu helmu, pod tou helmou, to vidíte, že je žlutá, to není náhoda helmou, samozřejmě, protože svítí do dálky, že jo. Co si chtěl říct pod tou helmou? No ne, takže ta helma září do dálky, jo, je to prostě ta aura, jo, toho našeho guru, kterého znáte, náš nejoblíbenější primátor, takže, a jeho nejoblíbenější pracovní nástroje. Takže možná potlesk pro primátora undergroundu. A guru, přesně tak, primátor undergroundu, a my vám děkujeme za pozornost. Jo, a teďka pozveme Erika Fliče. Ano, našeho dalšího hosta, vzácného hosta, Eriku. Nakladatele, básníka, co ještě, organizátora čtení a různých kulturních akcí, člověka. Současně Brňáka v současné době, Brňana, omlouvám se všem, beru to zpět zejména online, my zítra budeme v Brně, aby si to s námi někdo nesrovnal. Ano, Brňan podle slovu pán, to řekni, možná počkej, podcast taky vzdělat. Ne, jenomže Brňan podle vzoru pán, nikoliv jako darebák, což byste čekali, když už jsem přišel. Erik Frič tady bude dnes ve dvojroli, nejdřív bude číst své vlastní texty za doprovodu dvou muzikantů. Jenom máš ty muzikanty? Klidní, jenom jeden a ne moc dlouhý. A máš ty muzikanty tady taky někde? Dobře, výborně, tak už můžou. A zároveň je zde jako nakladatel pohádky, která zazní v druhé polovině pořadu v podání Pavla Zajíčka. Pavel Zajíček mi vytýká, že nedostatečně tuto knihu propaguje, můžu ujistit všechny zúčastněné, že se o to snaží maximálně, ale jsem bohužel takhle trošku dvojaká bytost. Žiju třeba na Moravě, která neexistuje, že? Žiju v Česku, o které nestojím. Nikdy jsem nepsal ani prozu, ani poezii. Dneska tomu říkáme texty, je to trapný alibismus, dvojaký, nejsem profesionál, jsem pouze vyučený číšník, nejsem profesí vůbec ničím. Takže se cítím v tak krásném kabaretu a nesmírně a velmi, jak si bych řekl, přátelsky přeju tady přátelům Igorovi Jaroslavovi, že mají tak krásné publikum. Erik Frič. Prosím, nech Tomáši a Staňu. Ti Pražané, musím to zvednout. Ticho rozbřesku, bílo šírání, krotká zvěř automobilů, oddychujících před raním non-stopem. Dva stupně pod nulou a stále, jako by bylo kam jít. Klávesy marnosti, jen černé klapky na očích.
a zmrazky na cestách, v kročejích dnů stále ještě vnořeni. Máme jen jednu z verzí života a okoralé kůrky vzpomínek, jižní rytmy a podpaždí a oceány lačnosti, ticho uvnitř horka, na povrchu mráz. Co vlastně všechno je třeba? Máš v pokoji pouhých 5 knih? Co potřeba máme sebou? Ta věčná potěcha z viaduktů, závratných oblouků nadmořských mostů, ty jsi mé ucho i můj čik. Dokdy ucho, dokdy čik. Neděle mírně natrávená páchne jak včerejší zvratky a v každém městě nás zavřeli do klece v mínusových hodnotách přílivu a v příbojových vlnách vzedmutí, kdy ponorná čára lodi je neznatelná. Stále jen lodi a příboj a čas a policejní hlídky u Baltského moře, vajíčka s majonézou, řev do noci a zpěv dohlušujícího ticha. Je možné, aby život tak rychle uprchl? Kde byl? Kde je? Bílý odlesk cestování, Luna Park v Rově, dávno v dálavách ponořené kraje a říční kanály vždy teď a tady na milimetr přesně, jako by bylo kam jít. Než rozstříleny budou kuželky života, našeho života, rukou něžnou a vražednou života, kterým beránka proti zesti hladí. Moje tělo je tvoje tělo. Vezmi si ho, jak jsi ho stvořil. Dám si ho. Chvějivost nenávratná. Předtím a potom, jak zvláštní jsou kontury času, který trvá a zlíná k hrdlu láhve sicilského vína s barevným potiskem rovnou pod Etnou. Po půlnoci hledám ještě něco v cizím životě. Kreditní kartu zapomnění, někdy pochopení může být nepochopením. 6. díl pustiny, zatím nepublikovaný. V dozvucích války, která neskončila, už jen na svatých obrázcích mi záleží, na pozlátku, které mi marně vyčítají, a další zločiny a splývavé ticho šílenství, kdy slova kradená se vkrádají do soumraku, potemnělé divizny slovních komunikací, nehodící se škrtni, vybělená místa na stupních poražených. Na věšáku slimáci z Prokopského údolí, které do roka stihne sídlišní mor a lepra civilizace. Smaltová tabulka s číslem 18. Nejdelší píseň je tíseň a tísňové volání. Volám sám sobě mobilním telefonem a ptám se, kde jsem. Hnící zuby a nehnutelnost mládí. V tom městě, zoufale malém, kde jediné pivo se dá pít baru u stromu, kde žádný strom není.
guláš a výpečky pro dělníky, kteří scházejí z malých osad v horách do náručí pekla. Sedím dlouze a bez jediného rezervního programu padá soumrak a mraky stěžkly. Ostrůvky sněhu jako mrtvé labutě, i když těžka a stále víc udýchán, tvá dosud důstojná slova civilnějí, ale proč by utrpení mělo být zelené, ostré a na špičce vyhrocené, když snáší se popílek, dehet strážních ohňů, na kopcích temných a výstražných. A rozsvěcují se lampičky v kraji Románia. Chápete vůbec, velevážený pane, co to znamená, když člověk už vůbec nemá kam jít? Pravý marmeladov, marmeládou smíchu a života, který nezhasíná, monolog smíchu, jenž značí zák, tedy smích. Muzeum hraček v Scarborough, dřevěné úzké schody a ulička psů a kachem a hrob Charlotte Bronte. Tak rád bych někde nechyběl, ale konec, chybím všude. Všechny mé noci se vynořují u kina Elektra, týž vítr v ulicích, ten týž prach tváři. Na pípě hoří chmel, personál z bordelu odchází a bolest nitrožilní aplikace, smutno, jako po cirkuse, který odjel. Tramvaj tě citlivě prozvoní, je po půlnoci a stále, jako by bylo kam jít. Nevěsta ještě bílém skočila pod vlak, tak malička v té náhlé smrti, jako bych přestal dýchat. Kdo si mi utírá sliny z koutku, a kdo si jiný mi utíká ze života. Periferní vidění nádražních budov, všedi a temné červení, vivisekce předběžná a literární. Jenom rouhání zůstal a nevěsta v bílém na ranních kolejích. Závoj ještě nevychladl a družičky v dálce dosud zpívají. Na levé vzhůru obrácené dlani hospodský tác z whisky v těžkých sklenicích, jedna se odpoutala nebo dvě, bezhle se padají. Příštivě se lesknou sklíčka nenapravitelnosti a toho medvídka si vezmi a šňůru prádelní a kolíčky a cucavé bombony a nástěnné hodiny. Motýly ticho a hospodské rafie života, který byl, života, který bude, života, který je smích. Děkujeme, Staňa Voda a Tomáš Fischer, děkujeme.
My jsme netušili, když jsme se rozhodli, že tady budeme mluvit dnes o undergroundu, tak jsme netušili, že s tím vyvoláme smršť osobností, které tady ani všechny nemůžou vlastně pořádně vystoupit během jednoho večera, tak se je snažíme aspoň tak nějak jakoby rychle dávat do dvojic, aby se tady objevili. Takže tady teď vlastně vystoupí zároveň dvě výrazné osobnosti. Jednak Tomáš Vtípil, který tady včera četl, dnes číst nebude už. Tomáši, seš tady? Ale bude hrát. Tomáš Vtípil... Může to zatleskat. No, on ještě nevědí, vědí slam už. Slam poetrista, vlastně performer, autor hudby k filmu Pouta například, který jste určitě viděli. To je všechno, tohle ten muž tady s těmi dvěmi až třemi hudebník malými mašinkami. Hudebník nesmírně širokého zásahu od Šramlu až po DG307. Až po německý hip-hop, jak jsem se dozvěděl teďka. Ano, oděské lidové písně například také. Že. No, takže to je Tomáš Vtípil. Nevíme přesně, co teď bude dělat, nicméně pokusí se nějakým způsobem... Bude dělat metronom. Ano, takže Tomáš Vtípil v roli metronoma. A potom výtvarník, fotograf Bohdan Holomíček. Posvěďte nám trošku na něj. V jeho věčné dvojroli... Vystupujícího a tvořícího. Já jsem se teda chtěl zeptat aspoň jednu otázku, ano, ještě před tím začátkem. Já to tady zatím takhle sundám, Igore. Jak je možné zároveň fotky promítat a zároveň je dělat? Já mám totiž pocit, že Bohdan Holomíček, jakoby kromě toho, že je promítá, tak celý ještě představení neustále fotí. Je to tak? Dobrý večer. Je to, abych nevyšel z rytmu. Rytm udržovat se furt při teplotě. A všechny to děláte to sami. Jako, že jsme furt v rytmu? Tady to vazbí? No, mě ještě zajímá jedna věc, jestli všechny ty fotky, co nafotíte třeba, tak jestli si je taky aspoň jednou prohlédnete o tom. Když je mažu. Takže Bohdan Holomíček. A Tomáš Vtípil. My nevíme, co se bude promítat, pokud k tomu budete hudebně mít dotazy, nebo my budeme mít dotazy, tak je položíme nakonec. Bohdan Holomíček, kromě toho, že má svůj styl, tak ho neustále vyvíjí, takže my jsme například včera zjistili, že už se stal téměř filmařem fotografickým, nebo naopak uvidíme. Takže Bohdan Holomíček, Tomáš Vtípil. EKG. Máme tam nějakého mistra obrazu nahoře. Je v bufetu. Ano, i tohle je underground. Tak já ho jdu hledat, Igore. A? Ano, restart. Metronom. Výborně. Jdeme.
Tomáš Tipil, Bohdan Holomíček. Díky. Jsme skutečně nevěděli, co Bohdan Holomíček bude promítat, tak bylo to všechno. Děkujeme a teď si dáme trošičku přestávky. Ti, co sem chodí pravidelně, tak už jsou zorganizovaní, takže záchody, bar, kouření a pak se to prohodí v těch cyklech. Tak za 20 minut se sejdeme tady. Tak zatím. A často už se třeba vůbec neobjeví. Tak Jaroslav Rudiš, můžete mu zatleskat? Jo, Igor Malijevský, a hlavně si můžete zatleskat vy k těm klíčkům. Jo, zmizelo to už, doufám. No ještě moc ne, teda. Jako, tak jste, vy nejste, právě v té druhé nejste, praktické části by se to mělo všechno sníst. Vy nejste vůbec. My samozřejmě tady probíhá, jakoby vlastně představení pokračuje na baru. My jsme se dozvěděli několik důležitých faktografických připomínek k první části pořadu. Já bych poprosil Standu Mosila, znalce malých českých pivovarů, znalce fenomenálního železnic, ano. Malíře a také nesmírně vzdělaného člověka, který ví, kdo napsal A červy se rozlezou. Stando, takže prosím tě, to je Standa Musil, můžete mu zatleskat. Tak co byste chtěli vědět? Kdo napsal tu píseň? No tak je to úplně jednoduchý, byl to Jiří Sekvenc, který se k tomu přiznal v jednom rozhovoru. A takže ten autor už... Režisér seriál 30 případů majora Zemana. Už je známý a ty jsi mi ještě říkal, že máš nějakou jakoby poznámku k pražskému podzemí. No, vyšla knížka Karel Ladislav Kukla, to napsal, to byl takový spisovatel prvorepublikový, který popisoval takovou jako atmosféru Prahy, takový ty zapovězený Prahy a psal i o podzemí. A o tom podzemí vlastně tam je taková, jakoby, je to doprovázený i dobovýma fotografiema, je tam dokonce primátor pražského podzemí, nějaký Karel Peksa se jmenoval. Tak mě to připomnělo tady, jak jste ukazovali tu fotku toho Pavla Bema, že je to trošku podobný. Tak jako jenom v této souvislosti, to je všechno asi. Takže to je možná nějaká dlouhodobá funkce, ty primátoři podzemí? A to si vymyslel toho Peksu, nebo to byl skutečně nějaký jako reálný člověk, teď jsem to nepochopil? No, byl to jako román prostě ze starý Prahy, já bych pravdu řekl, taky nevím přesně, jestli to bylo na bázi prostě jako pravdivosti, nebo jestli to byl smyšlený román, nicméně prostě jsou tam popisy různých jako katakomb a tak dál a ty jsou na základě jako pravdivosti. Jo? Takže samozřejmě bylo to s určitou nadsázkou, ale nejsem schopen říct, jestli vyloženě to bylo prostě, jestli to bylo podle skutečnosti nebo ne. No já k tomu můžu jenom říct, že jsem vyrůstal v Podolí a tam se všichni chlapci od 9 do 14 let bavili tím, že prolézali samozřejmě vyšehradské katakomby, které jsou poměrně rozsáhlé. Dokonce část z nich se využívaly za války jako nemocnice. Myslím, že Hitlerjugend tam měl nějaký prostory. A pak tam jsou části starší, že jo, který se ani nevyužívali za té války, ale jsou ještě z nějaký tý, takže to skutečně tam jako jsme tam prolízali. No. Já bych měl ještě otázku odinout. Tady stojí člověk, který je specialista na železnice a pivovary a piva, ví o nich všechno, pokud byste se chtěli po představení zeptat. A Stando, ty se specializuješ ještě na nádražní restaurace, sleduješ, jak se vyvíjí ty nádražní restaurace na síti Český drah. To je vlastně taky takový mizející underground. My jsme nakonec potkali legendu dneska jednoho undergroundového básníka
taky jednou z našich gurů, Ivana Martina Jirouse, v Oáze na nádraží Praha Smíchov. Ano, je tam štamgastem. Je tam štamgastem. Jak se vyvíjí, jaká je situace teďka na poli nádražních restaurací na síti Českých dráh? Jak to vypadá teďka? Ubývá jich, přibývá? Máš nějaký zajímavý tip, kam by třeba o prázdninách naši hosté mohli vyjet si na nějaký dobrý gulášek, pivko? Tak těch restaurací určitě dost na dráze, který prostě stojí za návštěvu. Ta situace je taková, že dneska existuje společnost ČD Restaurant, která si vzala prostě za úkol jako to, jako zmapovat ty restaurace a nějak to pozvednout, to znamená, že se ukončují nájmy prostě takových těch starých, opravdu klasických nádražních restaurací a jako směřuje to prostě k tomu pozvednout tu úroveň. No já jsem zastáncem spíš toho staršího ducha těch nádražních restaurací, takže moc tady tohleto, ne, že bych to neuznával, asi je prostě potřeba s tím něco dělat, ale záleží případ od případu, nedá se říct prostě, jestli to směřuje nějak jako, jestli to v budoucnu bude lepší, nebo jestli to bylo v minulosti lepší, těžko říct. Takže děkujeme za informace, Standa Musil. No, děkuju. A... děkujeme, Stando. To by bylo na hodinové rozhovory velice zajímavé, které občas vedeme u Vystřeleného voka nebo prostě v jiných restauracích. A my půjdeme do druhé půlky, online jsme zase, takže ahoj. Tak ta druhá půlka samozřejmě, my jsme se rozhodli, protože ta druhá půlka měla být praktická, tak my se s Jaroslavem Rudišem stáhneme. My jsme původně DG307 se snažili nějakým způsobem režírovat, učili jsme chodit, vyprávět košilaté anekdoty, až nás poslali do prdele, takže tady budou mít, vlastně my se stáhneme za chviličku, nicméně aspoň jsme, jednu věc jsme si dovolili, aby to nevypadalo, že se stahujeme tak jako rychle. My jsme tentokrát jim domluvili předskokana. Je to muž obrovských schopností, který vychází z... ano, ze scény alternativního undergroundu současného, Hugo Pacolt. Pan Hugo Pacolt! To je on. Fenomenální hudebník. A předskokan DG307. Tak, zajímavé je, že pan Hugo Pacolt je skutečný virtuos na housle, ale právě při své punkové tvorbě, která tvoří jakýsi doplněk k té jeho vážné, řekněme, virtuózní tvorbě, tak vyhledává nástroje, na které neumí hrát. Říkám to správně? Naprosto správně, ale zase o to víc hraju srdíčkem na to, co neumí. Takže Hugo Pacolt a jeho srdíčko. Jo. Takže dobrý večír. Já vám zahraju skladbu podle skutečné události. Jmenuje se to Smutný příběh o debilovi automechanik. Myslel jsem, že tenhle kluk na auta má nadání. Aby vyklepal mi blatník, bylo zadání. Vypadal celkem slušně a popíjel minerálku. Rozhodl se, že na vlastní triko udělá mi generálku. Automechanik, říká mu Nik. Automechanik, komik, když po měsíci přijel s autem přímo před barák. Myslel jsem, že z něho na místě udělám tatarák. Ještě před měsícem měli kola správnej tlak. Proč mi ten blbec objel šmirklem komplet novej lak? Automechanik, říkají mu Nik. Automechanik, komik. Všim jsem si, že lišty ze dveří divně trčí. Teď jsem přeskočil sloku, tak macha třetí. Machroval na mě a choval se jak lídr. Jako bonus do střechy vyřezal mi šíbr.
se vstekl po něm, začal jsem házet ořechy. Zapomněl, poč anténa zmizela mi ze střechy. Automechanik a všichni říkají mu Nik. Automechanik. Komik. Všiml jsem si, že ze dveří lišty divně trčí. To už jsem ho chtěl přetáhnout železnou tyčí. Říkal mi, že cestou měnil ještě karburátor. To už jsem měl oči červený jak terminátor. Automechanik, říkají mu Nik. Automechanik a všichni komik. Sedl jsem si do auta a promáčknul spojku. Mohl jsem zařadit maximálně dvojku. Auto připadalo mi jako cizí. A to už jsem ho viděl, jak v dálce mizí. V dálce mizí. V dálce mizí. Já to čiličko chci prodat ještě. Automechanik. Jako Hugo, jako Pasol. Kdo je víc? Hezký zbytek života. Čus. Takže to byl ten současný společensko-kritický alternativní underground Hugo Pacolt. Hmm. A teď vítáme DG307 Pavla Zajíčka. Pavel Zajíček. No a my to tady tak jako Igore opustíme. My to tak decentně se vytratíme. Děkujeme moc Pavlovi Zajíčkovi a těšíme se. Dnes to bude úplně jiný pořad než včera. Bude to pohádka a tak... Hezký večer, dobrou noc, DG307. Já chci poděkovat za pozvání, nejdřív jsem váhal, dodali vše, počínaje dvěmi moderátory, kteří to uvádějí. A dalšími. No, já budu číst pohádku. Pohádka se špatným koncem, což je takový jakoby špatný krytí. Je vydaná u Erika Friče v nakladatelství Vetus Via. Já jsem u Erika začínal vydávat vlastně, když zemřel Mila Hlasa, tak jsem u něj vydal knihu Zvuky siren a zvonů. A od té doby naše kamarádství se prohlubuje, takže bych řekl, že to je dobrý. No a i na slovo underground, protože to bylo nesmírně vtipný, jakým způsobem to je zpracovaný, jsem si zvykl. Jsem ho nesnášel. A ty lidi, Tomáš Štípl, který už byl představován mnohokrát, Tomáš šila tamhle na čelo, Michal Koval na basu a Antonín Korb na různý bicí. Ať se vám to líbí, začínáme.
zatmění před očima. Sny končí, končí sny. V barvě krve se píší knihy. Tak se také píší pohádky. To říká skřítek, který mě doprovází na této cestě. Figurky a postavy příběhu se mění jako obloha. Jako podivné loutkové divadlo se to celé proměňuje. Všechny zde budoucí zmiňované postavy jsou důležité a muzikální. Zpívají, zpívají také falešně, ječí, vydávají zvuky. Pohádka před spaním, před dobrým usínáním. To však zní jako lékařský předpis. Kde jsou podstavy, kde je žena a muž, kde je princ a objekt pohádkové vášně, budoucí princezna, kde je dobro a zlo. Jak vypadají všechny tyto postavy? Popsané papíry letí ve větru. Papírové vlaštovky letí vzduchem, míří se s časem, míří se také s časem bez času. Tyto postavy se míří a také zmiňovaný skřítek ještě mnohokrát bude zmiňovaný. Bude zmiňovaný v zrcadlech. Oheň a plameny, voda a potopa, vzduch, který požírá vědomí času. A potom žena bude se jmenovat Tereza, aby se to nepletlo, aby to bylo jednoduché. Musí to být pouze jedna žena, ať se to nestává nesrozumitelným. Jedno jméno, to jméno musí být snadno zapamatovatelné. Jméno, které rozezní prostory, vyzdobí příběh zevnitř i zvnějšku. V dálce znějí krystalické údery piana, černé a bílé údery se ozývají. Je podvečer dalšího snu. Vše je trochu jinak, než jak to bylo původně zamýšleno. Čas se nachyluje, stmívá se. Ticho, které zní, nedá se ničím zahltit, tiše plyne, nedá se ani vyslovit, nedá se ničím říci. Odrazy listí, které zrají do podzimu, kámen je měkčí, než lidská slza. Měkčí, než kapky vody jsou kameny. Kámen se rozpadá. Kapka za kapkou vody kape na tyto kameny. Trpělivost
pohádkových krajů. Kde jsou vrcholy, kde jsou dna? Miláčku, miláčku, ozývá se v ozvěnách hlas. Jsou to dvě labutě na hladině jezera. Ty po povrchu jezera tančí v podivné choreografii zapadajícího dne. Povídají si, zpívají píseň věrnosti. Věrnost je trvání. Pokračování se odehrává ve stejném kloběhu, v opakování stejného. Je to pohlazení, ticho, které zní. Pohled na skály, na jejich povrchu se odehrává film. Láme se tam o skály, ten film. Film, který se odehrává v jiném čase. Jeho viditelný povrch je roztrhaný útržky skal a větrem. Kámen, který je slabší než voda. Kapka po kapce padají kapky vody. Rozdírají kámen. Kapky vody jsou silnější než kámen. V opakování. Ticho, které se opakuje, trvá. Ticho, které zní, kapky vody rozkládají pevnost kamene. Co je vlastně co v tom vypravovaném pohádkovém příběhu? Vše je pohádka s dobrým či se špatným koncem. Kdo sní, ten o tom dobře ví. Na rovnoběžných čarách, které se skoro dotýkají. Tam odehrávají se vypravování náhody a podobnosti. Kdyby každý krok byl učiněn trochu jinak, trochu stranou, kdyby byl učiněn, příběhy by byly úplně jiné. Měli by jiná vyústění, směšná vyústění, tragická vyústění, nesmyslná vyústění. Mezi kapkami deště odehrávají se příběhy. Tyto příběhy jsou neuskutečněné. V pohádkách se odehrávají příběhy neskutečné. Nebo jsou to snad příběhy skutečné? Příběhy, které nabírají jiný směr, než byl očekáván. Jiné konce to samotvoří. Co je to konec? Každý jde sám ke svému konci, ke svému zániku. Se svým věrným druhým skřítkem jde on bezejmený. On jde právě tímto směrem. Mezi kapkami deště jde dál.
déšť, který rozežírá kámen, poliká kámen, vše ponechat svému osudu, říká si, ten hlas si to říká. Miláčku, miláčku, ozývají se hlasy věrnosti prostorem, jako by to byly zpěvy či chorály. Na hladině jezera lze tyto hlasy slyšet. Zamilované hlasy labutí po hladině jezera tančí a tiše mezi sebou rozmlouvají. Hlasy tančí, je možné vidět jejich stíny, slyšet jejich slova, ozvěny slov. Tyto ozvěny je slyšet. Je to dech větru. Hodina odbyla jistý čas. Čas noční nebo čas denní. Slunce nebo hvězdy. On se probudil ze snu, bezejmený. Probudil se ze snu, ten bezejmený. Čas se nachýlil. Čas se vždy někam nachyluje. Krajina času je bez času. Probudil se do času, který nelze vysvětlit. Přesto mnozí tráví svůj čas tím, že čas a vše kolem sebe se snaží vysvětlit. Toto je pohádka před spaním. Na pootevřených víčkách bezejmenného se objevil obraz. Jako pečeť se tam otiskl. V dálce před obzory či za obzory se objevil dým. Jako by tam něco hořelo. Na obloze se objevil pták Fénix s roztaženými křídly. Právě vylétával z popele. Z popele vyletěl. To vše si skřítek představoval. Ten popel však byl pouze v jeho představách. Otevřel oči bezejmený a rozhlédl se kolem sebe. Viděl skutečnost jako sen. Sen hořící a mizivý, pomíjivý. Ten sen byl plný symbolů a jiných významů, než na jaké byla zvyklá šedá normálnost
všude kolem něho. Zjevuje se to mezi zavíráním a otevíráním očí. Se to zjevuje. Zjevuje se to na tom podivném plátně. Ženská bytost se na tom plátně zjevuje. Šaty zakrývají její nahotu. Je oblečená, alespoň se to zdá. I jí se to zřejmě jenom zdá, když otevírá oči. Její jméno je Tereza, aby se to nepletlo. Kolem ní se snášejí mlhy. Před vyslovením jejího prvního slova se kolem ní snášejí tyto mlhy. Pak se rozednívá. Jakoby byla sama v celém širém světě. To je však pouhá iluze. Je mnoho párů očí, které ji pozorují. Bylo! Nebylo! Vlastně bylo. A kolem, na pozadí tohoto příběhu, této pohádky, jsou lidé jako zjevení. O nich, o těch lidech se vůbec nemluví. Jsou tam jaksi přirozeně vklíněni do pohybujícího se příběhu. Jako pozadí tam přirozeně působí pozadí života. Ale život přece není pohádka. Nebo snad je? Tereza někam sáhla, jako by se chtěla něčeho dotknout, a promnula si právě probuzené oči. Kolem, v částečkách vzduchu, byly vidět filmy nedávno prožitého. Labutě na hladině jezera, píseň věrnosti jako zvuk. Tento zvuk ruší němotu. Kolem přešel bezejmený a uvnitř sebe nesl svého skřítka. Umyl si tvář mýdlem s jelenem. Kdo z nich si je umyl? Tereza je žena, bezejmený, přece žádnou tvář nemá. Jeho skřítek také ne. Tereza tvář má, a to krásnou. Nevíme však jakou. Nevíme totiž, jak vypadá.
nikdo ji nikdy neviděl. Princ tam žádný není, nikdo ho nestvořil. V podstatě divná pohádka, divný život. Jelen se dal do pohybu, proměňoval se v mýdlové bubliny a jakoby se jinak nic nedělo. A přesto pořád se něco děje, i když člověk si myslí, že nic se neděje. Labutě jakoby tančí po hladině jezera a mlčí. Neozývají se už nepřeložitelná slova. Miláčku, miláčku. Venku duje vítr. Kde je venku, nikdo neví. Vše se začíná zjednodušovat. Je konec léta. Konec pohádky se ale neblíží. Celé se to děje v kostře. Ta jako správný kostlivec se rozpadá v prach. Oheň a plameny, voda a potopa, vzduch, který požírá čas. Tiše to plyne, nedá se to vyslovit. Labutě tančí po hladině jezera. Píseň věrnosti umlkla. Už se neozývá. Pták Fénix promluvil. Co však řekl, nikdo neví. Zamával křídly. Bezejmený je vypravěč, je to ten, co toto vypráví. Není ho potřeba vidět, je to jakýsi papírový tygr, nemoc velký hrdina. Hrdinou ani nemusí být, ani si na něj hrát. Dech větru, ten zafoukal, vítr, dým za obzory, lidé jako zjevení, pozadí obrazu, pozadí filmu, ticho, které se špatným koncem ta pohádka prý má být. Vždyť ale všechny konce pohádek mají špatné konce. A ty špatné konce lze v dobré obrátit jako příběhy života. Milovala vodu a plavala v ní, ve sladkých i ve slaných vodách plavala. Chtěla se dotknout obzoru, plavala nahá,
ryby a různí živočichové ji pozorovali. Labutě přestali zpívat tu odrhovačku. Miláčku, miláčku. Tu píseň lži zrušili. S vyhaslýma očima a vyhořelým hlasem plujou po hladině života. Jsou opuštění, osamocení, nemají tolik žvát, když tomu nevěřej. Krajina je trochu jiná. Najednou ráno nový den začíná. Krve by se v něm nedořezala. A je tu kolem něj takové prázdno, takové zvláštní ticho. Vypadá a zní to jako horor. A to ticho pro změnu zní jako kolovrátek. Opakuje se. Příběhy jsou vyhlazeny, jako bývají oblé kameny vyhlazeny proudem řeky. Voda a kámen. Nic dramatického se nedá vyprávět. Je to takový obyčejný den. Obyčejné probuzení. Nový den začíná, vždy nový den začíná, vždy něco nového začíná, nový počátek, vlastně nové narození, nová radost, nové obrazy. Už na přeskáčku se vypráví ten pohádkový příběh. Ten příběh ve své podstatě vlastně v sobě žádný příběh nemá. Zatmění před očima. Tak to má být. Tak se to vlastně celé může jmenovat. Zatmění před očima. Papírové postavy, i ty nevyřčené papírové postavy, poletují před očima. Co je vlastně nahoře a co je dole? Tereza je krásná žena, něco mezi pohádkovou bytostí a snem. Vypravěč dlouze mlčí, jeho skřítek plave v moři mídlových bublin. On plave v moři, kameny jsou slabší než kapky vody. Kapka po kapce, kapky vody kapou kolem po světě. Jsou trpělivější ty kapky, ta voda trpělivější než co? Asi mají čas. Vlastně neznají čas.
desítek se dívá do zrcadla. Marnivost zrcadlo rozvíjí. Tisíce krásných úlomků skla se rozletují prostorem. Střepy ve své různosti, kam se letí. V každém střepu je ukryt jiný svět. Všechno je uvězněno pavučinami, zavěšeno na tenkých, silných vláknech. Plameny se přiblížily. Oheň ničí jakoukoliv známku jistoty kolem. Pták Fénix se rozletěl nad spáleništěm. Bylo opět možné začít stavět. Stavět znovu, tvořit z ničeho. Stavby z touhy, stavět. Touha je žena, jemná a otevřená. Na hladině hořícího jezera plavou mrtvá těla labutí. Zahynuli v ohni. Zpívali příliš dlouho o věrnosti. Laciné písně zpívali. I ty písně shořely. Byly zapomenuty. Zatmění před očima. Skřítek žije v bublinách zrcadlových síní. Skrze střepy zrcadel se prochází. Není ho vidět. Vypravěč mlčí. V ruce drží vyřízlý jazyk. Šílené ticho kolem a pach spáleniny. Teresa se prochází popelem. Usmívá se. Něco sbírá. Asi spálené sny. Dým a pach. Spálený čas. Kráva se zvoncem pověšeným na krku prochází kolem. Ten zvonec se najednou ozval. A co? Zatmění před očima. Teresa asi sbírá spálené sny.
děkujeme moc. Pavle, prosím tě, jenom dá se to koupit? Je to tady na šatně? Jako, existuje ta knížka? Jak to je? Jak to máte s panem nakladatelem? Přicházejí otázky, které nesnáší. Ty knížky tady mají být v prodeji, ale pan nakladatel Erik je nedodal, takže... Tak se smůla. To je underground. Ne, tak my slibujeme, že to nějak zařídíme, my aby to zařídíme, tady... Ale to je děkujeme září, ještě jednou, Pavel Zajíček. DG 307. DG 307, děkujeme moc. A my je sem dostaneme v září, no. Jestli vás sem dostaneme taky, tak to nějak klapne. Kdy to začíná září? Kolikátý je to první? Jsou dvě? To má být promo, já si to nepamatuju. 19. září tady. 19. září v GT Institutu. Máme dvě takové. No, takže vám přejeme hezký prázdniny. Děkujeme moc, že jste přišli. Hezký léto. Lásko, underground. Máváme do celého světa. Čus, danke, ahoj. Nazdar. Všem. Hradec Králové. Hradec Králové Lipsko, taky nás čudí. Berlín taky. Austrálie. Jo, tam taky vlastně, viď. Massachusetts taky. Tak. Takže děkujeme, ahoj. To bylo EKG, ještě jednou teda děkujeme našim hostům Erik Fritsch tady a jeho muzikanti, můžete jim také zatleskat na bar pravděpodobně, nebo sem tady, Eriku, jestli tady jsi ještě někde, hudebníky vidím, tak díky kluci. Tomáš Štípil ve tvojí roli z hudebníka a hudebníka. Bohdan Holomíček. Bohdan Holomíček a jeho skvělé fotky a průlet českou osobní politickou historii Československa a Česka. Petra Študlarová. Děkujeme, Petro. Pavel Zajíček a DG 307. Ještě jednou. A samozřejmě alternativní underground Hugo Pacolt. Ano, automechanik. Kdybyste ho googlili, Pacolt. Hugo. Je to poměrně náročné. Ano, ale je jenom jediný takový. A to byl Igor Majevský. A Jaroslav Rudiš, všechno nejlepší k narozeninám. Jo, děkuji ještě jednou. My bychom si vás dovolili teď pozvat na malou afterparty, kterou už jsme částečně oznamovali. Pokusíme se vám něco společně uvařit. My vždycky to EKG připravujeme, takže, vaříme nebo ne vždycky, právě. Ale často, že Jarda přijede ke mně do Čelechovic a společně vaříme. A tak, jak postupně se dostáváme do pohody, tak nás napadají ta témata a ty veselé průpovídky. Takže my se to tady pokusíme jakoby zrekonstruovat, takže doufáme, že tady bude nějaký ten vařič někde před čatnami. My vám něco dobrého uvaříme. Bude tam také na baru něco. Bude to bio, něco samozřejmě. Napití. Slavíme jednak narozeniny Jaroslava Rudiše, teď už to mohu říct. Ty jsi dostal dárek už, viď? Vlastně. Já jsem dostal dárek. Ano. Je to nosní flétna. Mohl by si zahrát, prosím tě, na nosní flétnu? Se to učil v šatně celou dobu tady, proto zmeškal ten nástup. Musíš si to šoupnout jako Lego do nosu. No. Já jsem zjistil, že tím jdou jenom zvuky lokomotiv. Stando, jestli pak poznáš, jaká to je lokomotiva. No. No. Jo, už to něco dělá. Ale... Je, co to dělá? To byla 434,2. Ano, takže no, já budu trénovat. Všetně mu to šlo líp. Já mám trému a pojďte prostě na skleničku. Zveme vás na skleničku. A... Zároveň tady končíme pátou sezónu Farše, no, takže vám děkujeme, že chodíte. Světa. Těšíme se teda, že další rok budeme pokračovat. A pojďte, budeme vám smažit kosmatice. Tak jo, tak hezký léto, díky moc, ahoj, to bylo EKG. Čau.